Dobrý den, milí diváci. Sledujete magazín z Uherského Hradiště. V majetku a správě Uherského Hradiště je celkem 27 studní. Jen loni jich radnice opravila 5 a další budou následovat v tomto roce. Historie studní v Uherském Hradišti není známá a jejich využití je dnes spíš příležitostné. Důvodem je téměř 100% napojení obyvatel na městský vodovod. Studny ale představují unikáty, které si zaslouží pozornost. Jenom v loňském roce jsme nechali opravit 5 studen, 2 v Mařaticích, 2 v Sadech a 1 ve Véskách. Zásadní péče o všechny městské studny spočívá v zajištění jejich provozní bezpečnosti. Město hlídá u opravených studní základní parametry, průměr, hloubku a výšku vodního sloupce. U těch, které jsou opatřeny ruční pumpou, se radnice snaží, aby právě tyto malé stavby vynikly. Já bych rád upozornil na to, že právě tam, kde jsou studny opatřeny pumpou, je vždy upozornění, že tato voda není pitná, že je užitková, a je to z toho důvodu, že ve studnách v Uherském Hradišti není kvalita vody sledována. Uherské Hradiště vynakládá každoročně na údržbu studní kolem 20 000 korun. V letošním roce se oprav dočkají i ty v městské části Jarošov. Policie České republiky v průběhu roku vyšetřuje na Uherskohradisku mnohé případy. Mezi ty nejčetnější se řadí dopravní nehody. V uplynulém roce zaevidovali uherskohradiští policisté celkem 1065 dopravních nehod, které podléhají tzv. Oznamovací povinnosti. Je to o 16 nehod víc než v roce 2016. Na silnicích v okrese Uherské Hradiště vyhaslo v uplynulém roce 6 lidských životů. V roce 2016 přišlo o život 8 lidí. Mezi nejčastější příčiny patřil nesprávný způsob jízdy a nehody zaviněné řidičem. Jedná se například o střet se zvěří, chodci nebo technické závady. Další častou příčinou byla rychlost nebo nedání přednosti v jízdě. Téměř 780 dopravních nehod měli na svědomí řidiči motorových vozidel. Chodci v loňském roce zavinili celkem 3 dopravní nehody. Přítomnost alkoholu naši policisté zjistili u 70 účastníků dopravních nehod. Celková škoda, která při dopravních nehodách vznikla, přesáhla 67 milionů, což je o bezmála 19 milionů míň než v roce 2016. Účastníci silničního provozu by měli více dbát na dodržování pravidel silničního provozu, dále být více obezřetní, opatrní, tolerantní k ostatním účastníkům silničního provozu a také by neměli přeceňovat své řidičské schopnosti, a to za jakéhokoliv počasí. Před 80 lety se v Uherském Hradišti konala velkolepá výstava, která představila nejen historii, ale také život tehdejších obyvatel. Právě této události je věnována výstava Slovácka 1937. Několik pavilonů zabrala v roce 1937 výstava, která byla toho roku nejvýznamnější akcí Československé republiky. Jejím patronem byl prezident Edvard Beneš. Politické strany využily výstavy ke konání sjezdů a národní korporace k setkání. Výstava ukazuje celý přehled o tom, jak vznikla myšlenka uskutečnit výstavu Slovácka, jaké byly přípravy, jakou formu propagace naši předkové zvolili, jak byla výstava zahájena, co bylo skutečným obsahem výstavy. No a vyvrcholení je návštěva prezidenta republiky doktora Edvarda Beneše na výstavě Slovácka 22. srpna roku 1937. Slovácké muzeum využilo kromě textů a dobových fotografií také vlastní sbírkový fond a vystavilo i dobové plakáty a letáky. Sbírka je doplněna také o suvenýry určené tehdejším návštěvníkům výstavy. Všechny předměty pochází z Uherského Hradiště. Máme zde velký konvolut fotografií, které doslova krok za krokem dokumentují návštěvu prezidenta Beneše na výstavě. A z těch trojrozměrných předmětů jich je tu celá řada. Počínaje upomínkovými odznaky, vstupenkami, no a za vrchol se dají považovat medaile, které byly uděleny nejlepším vystavovatelům. Jak vypadala jedna z nejvýznamnějších událostí v dějinách Československé republiky Uherského Hradiště i celého regionu, mohou zájemci vidět do 28. ledna. Následující expozice bude věnována knihvazačské škole z Uherského Hradiště. Herci Slováckého divadla v Uherském Hradišti zasedli do školních lavic. Nová komedie Úča musí pryč se totiž odehrává přímo ve škole. Že se dá zahrát představení i v netradičním prostředí, potvrdila premiéra nové komedie Úča musí pryč, kterou uvedlo Slovácké divadlo.
Jak už napověděl sám název, děj se odehrává přímo ve škole. Režie se ujal ředitel a umělecký šéf divadla Michal Zetel. Je tam pár překvapivých zvratů, které se úplně člověk nezažije jen tak. A nejzajímavější bylo vlastně, jak dostat tu inscenaci do prostředí třídy a udělat ji tak, aby byla uvěřitelná, ale zároveň měla nějaký divadelní šmrnc. Autorem hry je Luc Hibner. Obsah reaguje na problematiku školního vzdělávání. Pětice rodičů usiluje, aby se třídní učitelka vzdala výuky. Hra je plná komických situací a neočekávaných zvratů. Role pedagožky se zhostila Irena Vacková. Celý náš rod je učitelská familie, takže měla jsem kde čerpat. Sama jsem taky studovala pedagogickou školu. No a samozřejmě potom se poslouchá pan režisér. Role rodičů stvárnili Jitka Hlaváčová, Tereza Novotná, Pavlína Hejcmanová, Josef Kubáník a Petr Čagánek. Premiéra se konala v pondělí 22. ledna v prostorách Uhersko-Hradišťské základní školy UNESCO. Z Uherského Hradiště je to pro dnešek vše. Vy ale s námi zůstaňte i nadále a já se těším zase příště. Na viděnou.